Nazdár lidi, tady Beo, já všechny zdravím a dneska budeme pokračovat Tomb Raiderovi tam, kde jsme skončili minule, a to na mořských útesech. Já nevím jak vy, ale já jsem se celou tu dobu hrozně těšil na to, až se zase dostanu k tomuhle tomu let's play na tento druhý díl, protože ten Tomb Raider mě strašně chytil, vypadá to úžasně, hratelnost dokonalá a ten příběh byl tak zajímavý, že absolutně nevím, co nás tak zhruba může čekat. Utekli jsme z jeskyně, kde nás honil ten pedofil, nebo co to bylo. Teďka si teda uvědomujeme, že tady jsme ztroskotali na tom ostrově, budou se nám tady otvírat nejspíš nějaké střípky z naší paměti a já už tady vidím objektiv, který je pátrej po stopách ostatních přeživších, aka Lost, vole. A tady je i mapa, jo, dokonce. A, takže pořád za nosem. A je první překážka. Dobře, pěkně pomalu. Tak si vždycky říkám ráno, když se probudím s kocovinou a chci vstát z postele, chyba. Pěkně pomalu, kámo. A já nevím, jestli mám jako šipkama to vyrovnávat. Ou, jo! O bože! Už se mi svíraly půlky nervama. Už skoč, skoč, seš... Yes! Tak, první pas za náma. Co to bylo za skluz? Hop! Ona chodí prostě skrčená, že má propíklou tu slezinu a najednou hodí takový jump, který já bych nepřeskočil ani když jsem měl titul nejlepšího skokana v páté třídě na základní škole. Tady je letadlo. Ale do toho letadla bych si já rád moc dostal. Myslíte si, že tam můžu skočit? Ečko. Dobrý. Vždycky než si to přečtu, jak je to v češtině, tak mě to mate. Počkej. Hop. Bacha na ten plech. Drž se, Laro. Zdá se mi to, nebo musím doprava? Jo, jsem doprava. Tady se uplatní moje skills z Prince of Persia. Hopla! Rychle se chytni, ty kurvo. No, řeknu vám, že teda... No, jsem tady. Ale člověk se tady zapotí u toho. Ale mě to rozseklo nohu. A zkušenosti jsme dostali, jo, nějaký. Jak se drží tou rukou. Hlavně opatrně a pomalu. Šplhání po stěnách. A tak, to bych měl za sebou. To zvládnu. Ježiš, nezlomil jsem si haxnu? Ne, máme tady nějakou videosekvenci. A to kolísání těch FPSek mi vadí teda. Člověk má nějakých 70-80 a najednou začne animace a padne to na 30. Hele, kamera. Zápalky. Vysílačka. No najednou mám všechno, co? Nová výbava. Jakou použiju tu výbavu vůbec? Ona je to asi k hovnu, že? No prostě půjdeme šplhat dál. Hop! Chytni se! Chytni! Ne, tak ne? Au! Tak to asi takhle mělo být teda v tom případě. Mačkám Ečko, aby se chytla druhou rukou a... A nic. Kurňa, děláte se mě srandu, že tady jsou nějaký voodoo známky? Já tam nelezu, na to já pěkně sedu, ty vole. Já to chci, ale já to chci zežrat a chci si to dát na krk. Já mám rád takový cetky. Počkat, já bych tam možná fakt skočil, že bych se proto vrátil. Nebo ne, třeba to ani vzít nejde.
No tohle to je ideální místo na přenocování. Prý vypadá to opuštěně, to vypadá strašně opuštěně. Konečně ho to napadlo, chči jak svině a ona se konečně napila až teď. V takové dlouhé době. A ještě bys mohla umýt to hovno z těch prsou, co má, tam máš to blato. Zaliskaná, jak kdybys přišla po šichtě. Zima, co? No jo, Laro, tak přemýšlej, máš tady dřevo, máš tady oheň, zápalky si našla v batohu, teďka najít suchý dřevo, co, někde? A ono tam bude v jeskyni určitě. No, teď to říkám. Starý, vole, harampádi. Nebo jak se říká tady těm křupavým větvičkám, co se vždycky dávají? Šoši, šoši, šoši. A jak na svině jedna zápalka? A ona už zlomí. Sadím se, že už zlomí. Ne? Ukaž, ukaž se. Nezlomila ju, taky to zhasne. Ne, tak dobře. Nečekaná zápletka. Tak se aspoň ohřeješ. To hoří hodně rychle, no. Chtělo by to buřta. Ohřát si buřta. V jeskyni ideálka. Tak, teďka se na něco podíváme na té kameře. Here's the soon-to-be world-famous archaeologist Lara Croft in her native habitat. She's on the hunt for the lost. To je moje ségra, nebo matka, nebo kamoška. No asi kamoška, matka to nebude, to je moc mladý. I když Japonka, u tam nikdy nevíte. Ty Japonky, ty vypadají o 20 let mladší. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know. A je, tady už jsme jeli na lodi. V hospodě, na lodi asi. It's not just Sam's family funding us, I put my savings on the line too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamato. Tak teďka přijde střih, třetí scénka, tam bude nějaký domácí porno. Z kuchyně, tady s tím tlouštíkem. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Going east will take us to the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Laura, my little bird, I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. Tak to, vydáme se tam nebo se tam nevydáme? Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here? Takže jsme tam šli a jak jsme dopadli? Ztroskotaní. A je to Lářina chyba. Ona je tam zavedla. Výčitky svědomí, pořezaný žíly, krev na triku, ne, nic takového. No, krev na triku jsem trefil, ale ty žíly ještě ne. Vypadá to, že ráno je pěkně. Musím najít jídlo.
Taky mám hlad, Laro, nedá se nic dělat. Zapomněl jsem si sjet do Alberta odpoledne. Hele, hledala si jídlo a máš jídlo, i když na tom moc masa nebude. Jo, počkej, že bych konečně dostal ten luk. A jak na potvoru tady jsou ty, že jo? Šípy. Tady jsou taky šípy. A já dokonce už vím, jak se dostaneme nahoru. Dívejte. Opla, já mám tendenci mačkat shift, abych jakoby sprintoval, ale tady to tak nefunguje. Šáhni pro něj. To bude zajímavé, ona se rozjebe dole o ty skálu nebo něco. Teď to křupne, ne? Ta větev. Počkej, já musím počkat, až to bude u mě. Yes! Teď jsem to říkal, že se rozjebe dole. No, nevypadá špatně, takový domácí. Provizorní dlouhý luk, nová výbava. Schválně, jestli ta věc pořád funguje. Držení tlačítka... Jo. Focus. Soustřeď se, Laro. Soustřeď se. Slyším tady něco? Já něco slyším, já jsem něco slyšel. Kde to je, kurně? Já nemám pětetničkový sluchátka. Slyším něco chřoupat. No. Hop. Nikde nic. Tady dole. A tady je auto. Možná mohl do toho auta se podívat. Co jsem to vzal? Prohlížeč dokumentů, voják, duchové. Zase se to stalo. Včera v noci na stráži u brány. Bla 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 bla. Žádná krev. No, je to jasný. Prostě tady jsou nějací domorodci, kteří mě budou chtít omrdat, no. To bude asi nejspíš ten, kterýho jsem potkal v té jeskyni. Otázka zní ale. Beo. Jak ty se hodláš dostat teďka dál a najít nějaký jídlo? Tady jsou všude ptáci, proč? Hele, pro vás. Já jako vím, co bych udělal, jo? Ale nevím, jak se to dá udělat. Prostě já bych vzal ten pro vás, namotal bych si ho na luk. Tam jsem viděl jídlo. Jídlo. Já to nezabil? Ty jsem to nezabil. Já chci tady nahoru se dostat. Tam bylo něco... Nevím co, ale já vím, že se tam dá... Do hlavy. Yes! Do hlavy to chcíp na raz, dva. A animačka, to mě baví ten Tomb Raider, kurňa. Doraž ho! Finish him! Prej, promi, neomlouvej se, ty vole, normálně ho zabij, teďka ho rozřízni, napij se té teplé krve, zakousni se do syrové ledviny, pak si ho uvař a z toho kožichu si udělej nějaký pořádný hadry, ať ti není zima. To bych udělal já. Však je dobrá teplá krev, kurňa. Je se už ho kuchá.
Jo, rozřízni ho jak pod svinče. Ta do něj zajela tím nožem jak ty vole lžička do melounu. Vrať se s masem do tábora. Já se nejdu vracet do tábora. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home. Ale králík. Tady by se to teoreticky dalo projít možná. A zajímá mě tady... jo, vidíte ju? Tady je prostě dřevo. Mě tady ta hrozně připomíná, když jsem kdysi dávno na PlayStation 2 hrával Metal Gear Solid. Myslím, že to byla Metal Gear Solid 3 asi nebo něco takového. Pro otevření potřebuješ nové vybavení. Opravdu? No shit, Sherlock. Asi se semka potom budeme muset vrátit. To znamená, že já teďka teda... Poběžím sem, po řece. Dívka proti divočině. Jo, to je ono. Tohle to jsem přesně chtěl. Co když to sestřelím? Tak jsem to sestřelil. A jo, to jsou totemy, které mám zničit, ale nebudu si kvůli tomu plýtvat šípy, že jo, nejsem retard. Ještě se podíváme semka. Hop. A tady se dá vylez nahoru. A tady jsou taky šípy. A je tady... Keška? Co je kurva keška? A vrátíme se do táboru. S tím masíčkem, co jsme ulovili. Kurňa, já jsem divoch. Mám tady tábořiště. Počkej, dovednosti. Dovednostní bod. Přeživší. Co to je, proč je to obráceně, ty vole? Se to vůbec nevyznám. Zvířecí instinkt, to mám naučený, teďka tady mám. Tuhý kořínek. Získej více materiálu za ohledávání mrtvých zvířat a krabi s jídlem. To by nemuselo být špatný. Získávání součástek. Můžu najít součástky navíc. Sběratel kostí. Najdeš víc součástek při prohrávání mrtvol. Toto bude podle mě dobrý. To s těma šípama. Hledání součástek, potřebuješ víc. Horolezecká obratnost, to mám asi naučenou už. Toto naučit asi nejde. Tak já si vezmu tady tohle. Sbírání šípů. Teďka můžeme s šípama trošičku plýtvat, si myslím. A... Tak nemáme žádné zkušenostní body. Lovec vylepšení, přeživší vylepšení. No a tady tohleto jsem si měl spíš... Tady tohleto jsem si měl spíš naučit. Jenže tady to vypadá, že to je všechno zamčené. A jediný, co se může naučit, je nést více munice. To se naučíme příště tady. To jsou dovednosti. Tak, jdem se podívat. Ha, to si děláš prdel, ne? Ona zabije takového obrovského srnca. A udělá si takový malinký stehýnečko na ohýnku. Kdybych sežral půlku nohy celý.
Oh, my God. Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara. Zvládneš to sama, Laro. Máš tady Beowulfa, vole, nezapomeň. Máme luk, máme šípy, máme oheň. Počkat, jak rozdělala ten druhý oheň? Vždyť měla jenom jednu zápalku. A najednou je to rozdělaný. Tak co? Co to má znamenat? Jak mě to vysvětlíte, tohleto? Oheň, vole, byl rozdělaný už? Počkej, tak se snad najím, ne? A najednou jsem to snědl, to maso asi. Použiješ tábořiště, já ho nechci používat. Já chci vidět, kam mám jít. Jo, mám jít tady nahoru. OK. Jo, takže tady můžu chodit pomaličku. To jsem ani nevěděl. Co tady hraje? Aha. Tam je něco otevřeného, ale víte, co já ještě udělám? Já ještě udělám jednu věc. Co tady mám? Klávesnice a myš. Režim chůze podrž, obrátit osud, citlivost míření. Tak. Citlivost myši. No, to už je lepší. Haló, je tam někdo? Teď se to za mnou zavře. Určitě se to za mnou zavře, jakmile tam skočím. Vem si pochodeň a jdeme dovnitř. To je správný Indiana Jones, a.k.a. Lara Croft. Prostě vemu pochodeň. No, teď jsem to říkal, ty vole. Vítejte u věštírny u Beowulfa. Prosím, vložte peníze. Seskoč na žebřík. Shiftem se spustíš. Tak já se teda spustím. Tady budeš sedět ženská a budeš hrát hamburgery z McDonaldu a bude zpívat prostě do talíře. Nebo já nevím, co jiného tady zpívá. Oh. Takový znaky všude. Zas to stejný, zase ta klaustrofobie jako v prvním díle. Jak se může s tím lukem tady proplítat těma sračkama? Co to sakra dělám? No, plazíš se v hovnech, to ti můžu říct stoprocentně. Počkat, proskoumáme předmět. Co to je za démona? Získáš součástky. Jo. Tady to zapálíme. Ještě, že mám ten instinkt. Ono, já bych na to sice přišel, ale... Je to rychlejší mnohem a pro let's play si myslím zajímavější, když můžu rychleji progresovat, než abych tady půl hodiny proskoumoval každý roh. Hele, Tomahawk. Nebo Tomahawk. Abych byl přesnější, tak kus dřeva s přimotaným, přivázaným mečem. Špičák. Špičák. Jep. Dobře, takže máme špičák. Takže bych teoreticky mohl to tady vypáčit. Projdi to, Laro, hlavně ať ti nezhoří pochodeň. Víš, že s tím máš problém, holka.
Tak, teďka to vypadá, že musíme vejít nahoru. Dal jsem na vaši radu a tentokrát jsem si nepřinesl žádný jídlo k tomu, abych tady nemlaskal. Tak žádný keci o jídle dneska, jasný. Podržením shift uhasíš pochodeň. Budeme radši potichu. Tady je nějaké útočiště. Já tam běhnu normálně. Vůbec ti není vidět ten luk zpoza rohu? Laura, you made it. Sam, thank goodness. Surprise. It's okay. He's one of us. Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy. We just spoke to your crew. They're on their way. Look, he bandaged my foot. Oh, it was the least I could do. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade. Tomas mu podej ruku, ne? No, kde jsou tvoje vychování? Sweetie, you look exhausted. Sit down. Yeah. Sam here was just telling me about the sun. Right, Himiko. Can you tell me more? I'm intrigued. Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan. She loves telling this story. Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful. Legend says... No jo, Japonka vykládá o japonské, vole, bohyni nějaké, nebo nějaký královně, nebo... She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds of the battle. Radši ukaž cecky, vole, a nepovídej tady takový pičoviny. Hlavně, že máš koženou bundu v džungli. Very fucking useful. Lara usíná. Ježiš, Kriste, Laro. A jednou se probrala a seš tady sama, uvidíš. A byl to všechno jenom sen. Aspoň, že mám ten luk. Jak mám luk a čepín, nebo jak se to jmenuje? Špičák. Tak nic jiného nepotřebuju. Kurva. Kurva práce, vole, pes na medvědy na nohách. Máš koukat, kam šlapeš, vole. Vole, zvedej nohy. A je, vlci. No nic. Já to nepotřebuju. Vem si luk. Seď a jak má někdo přijde, tak ho sundej. Ne. Ne, já se nemůžu hýbat nic. Do hajzlu. A máš to v ksichtu, vole. Přímo, ještě se to zpomalilo, aby ho nějak netrefil. Kde? Kde seš? Vylez. Co to je? Švist. To jsem hodně zvládl. Tak to jsem hodně zvládl tady s tímhle. A to jako na to může stoupnout, na tu nohu? Vy holky byste se neměli jen tak toklat. Okay, let's split up. One of us go with Laura and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam.
I'll go with her. No, let me. You know how to use one of these? It's been a while. It's all coming back to me. Get to Roth. We'll find Sam and this Matthias guy. You gonna be okay? Yes, I probably just need to rest for a few minutes. You sit here. I'll check up ahead. Okay. Not so bad. Trosky v lese. Dovednostní body žádný nemáme. Tak asi budeme muset teda pokračovat. To já číst nebudu. A podíváme se, jestli tady máme. Co je tohle? Já bych to zapálil, tak potřebuju oheň. Nevím teda, proč jsem to zapálil, ale... Jo, asi abych měl součástky. Ať si pak v táborech můžu vylepšovat zbraně. No jasný. Ten můj cepín, vole, nebo špičák, nebo jak to tady pojmenovali v té hře. Já mám plno, jo? Otevři to. Budeš potřebovat pevnější špičák. Takže se jdeme vylepšit špičák. Tuhý kořínek. Tak já nevím teda. Asi ten špičák ještě nemůžu vylepšit tady. Nebo dá se to vylepšovat tady? Teoreticky bych to měl vylepšit na tom stole, že jo? Napadá někoho jak? Součástek mám 20. Kolik jich potřebuju, abych si mohl vylepšit něco? A já asi půjdu po cestě a prostě si ho vylepšíme ten špičák, když tak potom, no. Tohle se mi vůbec nelíbí. Součástky. Možná bych měl jít mimo hlavní cestu. Co ty tady děláš? Já chci... Piča, jsem ho netrefil. On zdrhl? A našli jsme součástky. Pak co tu máme? Další. Poblíž je tajná hrobka. Tak ho prozkoumáme. Nebudeme se držet nebudeme se držet úplně hlavních instrukcí. Hrobka ztraceného dobrodruha. No. To jsem teda zvědavej. Co ten pán dobrodruh tady má? Já si potřebuji akutně vylepšit špičák. To vám říkám. Prostě nevylepšený špičák stojí za hovno. Ty, ale pěkný sošky tady jsou. Tady mi zhoří pochodeň, to bylo víc než jasný. Aha, zapálení potřebuješ pochodeň. To je super, ale jak... Máme tady menší problém, pánové.
Já potřebuju... Zapalit to potřebuješ oheň. To já vím, že potřebuju oheň, ale zajímalo by mě, jak to tam můžu udělat. Nenapadá vás nic. Ty vole, jak já se tam k tomu dostanu přes tu vodu? To mi vždycky zhasne. Když se střelíš lucernu, můžeš způsobit požár. Jo, tady tuhle lucernu! A je to. Problém vyřešen. Hrobka ztraceného dobrodruha. Tady vezmeme šíp. A já mám nápad. Tak a chci, aby to celý zhořelo. To zhoří a spadne to. No to by teda mohlo fungovat jako rampa. Ale otázka je, jak na ní vyskočíš. Hop. Tak já si to můžu vzít tu lucernu do ruky, jo? Ježíš, proč to zahodila, ty krávo? Vem to do té ruky. Proč to jako zhořelo zas? Tady by to mohlo teoreticky zhořet. Co jsem to právě to prdele provedl? Co jsem to provedl? Tady nic asi neprovedu už. Tady jsem to celý spálil a celý to tady zhořelo. Teď mě napadá jenom... no, napadá mě jenom tohle. Že bych to zapálil. To spadne. Teď bych to potřeboval... Jo, já bych to potřeboval rozbít. Jo, to je ono. Tak, teďka to zhoří. A letadlo půjde dolů. Co zajímavý hádanky. Tak ještě jeden. Zkusíme to vzít tudyma. Pro otevření potřebuješ nové vybavení. OK, super. Díky, že žádné vybavení nemám. Co tam je za lano? Vidíte to lano? Úplně od zhora? Shit, jsem si rozbil hubu tady.
Nevím, nic mě nenapadá. Maximálně zkusit tohle. Počkat, co tohle? Ježiši, jak já nemám rád to konzolový ovládání. Zhoř. A už to padá. Instinkt přeživších. Kopni do toho. Nekopneš do toho? Tak já ti pomůžu. Skočím na to. A překlopím to celý. To bude fungovat. A teď to říkám. A už to zhoří. Pecka. Já si myslím... Pecka. A teď co? No to řekni ty mě, vole. Jak já to mám vidět? Teďka bych teoreticky mohl jít do té kajuty. Ne? Nemohl? Jau. Jo. Už to vidím. Ale tak tam já nevyskočím, kámo. Ale... Vem si šípy. Ta látka bude hořlavá. Jo. Mhm. Tam máš pravdu. Ale... Jak já to mám zapálit, vole? Mně napadá jenom jedno. Mně napadá jenom... tohle. To tam nějak hodit. Takhle, dovnitř. Jo? No a čím jsem se tím vlastně pomohl, jakoby? Že na to můžu vyskočit? Asi ano. Ne! Shit. Já jsem ale troll. Tak znova. Hop. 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 A jsem tu? Prozkoumám ten poklad. Toto byl asi nějaký vedlejší ten. Taká vedlejší mise. Zlato. Zlato. Hrobka vyloupena. No vidíte, jak si byl tady zašel prostě na vedlejší objektiv a jak krásně jsme se tady vyřešili tu hádanku. Teďka se tady sklouznu. Tudu, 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 Indiana Jones. Rozkopni to tam. Je. Yeah. A jsme tady a nemusíme. A nemusíme vůbec chodit jakoby dolů a nahoru. Mohli jsme se krásně svést. Teďka se vrátíme.
A jsem tady. Tady, kde jsem měl být a mám jít do kopce směrem nahoru. Uhýbání. Můžu je zmlátit? Au. Jebni ho do krku. Svině. Na konci šplhání a překul se. Tak. To by byl menší souboj z vlky. Už máme 200 součástek asi, jestli to chápu správně. Počkej, tady něco je. Jau. To mělo být. Ale vidím součástky. Ne, to neotevřu, protože nemám špičák. Budeš potřebovat špičák. Dovednostní vody nic a kraft taky ne. Já chci vylepšit špičák. Zkuste mi někdo říct z vás, co už jste hráli Tomb Raidera, jak se dá vylepšit špičák, nebo případně kdy si ho vylepším. No, mám pocit, že už hrajeme pěkně dlouho, za chvíli bychom měli končit. By the wrecks out there, they were once like us. Survivors? Remarkable. Yes, well, let's hope we don't become murderers, too. See if you can work the other one. The handle's missing. Dej tam špičák, vole. Together. Oh, shit. It won't take the force. I'll have to find something sturdy to turn it with. There's be something around here we can use. Incredible. A teďka si vylepšíš ten špičák. No, teď to říkám. Budeš potřebovat vodnější špičák. Najdi vhodné součástky a špičák. Špičák, špičák si vylepší, vole. Dá se vylepšit tady. A, stávající zbraň. Špičák. Nové vylepšení, vystužení špičáku, jedna z jedné. No, kvalitní špičák mám. Tak, rychle, když se to zavře, vole. Zapal si to, jdem se projít. Elemental. A woman wields that much power, sooner or later it gets called witchcraft. We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational. We still have much to learn about the world. You sound like my father. It could be one hell of a story, Laura. Not if we don't live to tell it. Tak co, vyskočí tady na nás nějaká potvora?
Why is she still being worshipped? This island, it must have once been part of Yamatai. You are right, Laura. To jim jako není divný, že tady jsou zapálené svíčky, že tady prostě někdo je? This is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth. We're standing on a gold mine. Come, quickly. Your friends are hurt. Yes, probably by them. Get back. They can't be trusted. Hele, to jsou nějací domorodci. I don't want any trouble. No. We'll come. But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge. What are you doing? Be quiet. No! I'm handling this! No! No! Please! Kráva jedna. A on je teda spíš bičus, ten borec. Nechá se chytit, vole. Hele, Rusáci, já jsem to mohl čekat, že tady bude zase nějaká ruská zápletka. Paša, paša! No jo, má chuť na sex. Se mu ani nedivím, špinavý cecky. Tak to zposral teďka, když měl tu facku. A dál už kurva ani krok. Tak. A tady to je pro dnešek vše, dámy a pánové. Jsme v zajetí, máme svázané ruce, nevíme, co budeme dělat. A v příštím díle se pokusím zdrhnout těm zasraným ruským sviním. Snad se vám dnešní video líbilo, okomentujte, olajkujte, sdílejte, jak je libo. A nechte názor v komentářích. Co se vám loučím a zdarec.